Právě se nacházíme klasicky tady v Holešovicích, už je to kompletně čtvrtý sraz nebo něco takového. Jsem rád, že se tady lidi dostavili, protože jsem to dával takový dva dny předem, jenom takový novoroční fotbálek, ještě než to všechno vypukne. Takže dáme tady nějakou soutěž a klasicky zahrajeme proti sobě. Uvidíme, vyfotíme a podobně. Budu moc rád, když si s váma zahraju. I třeba někdy s váma, někdy příště. Teď jdu hrát. Ty rozlišek? Vezmu to vzadu. Jo, pojď, promiň, děkuju. Podepisuji učebnici, to dělám poprvý, tyjo. Kam to dáme? Takhle přes celý? Jo, přes celý. Tyhle, prosím. Tyhle, škoda, že to není nějaká lihovka větší, tyjo. Je to dobrý? Jo. Na český jazyk je to všechno dobrý. Jo. Taky dáme. A v ponožkách, to chci vidět, tyjo, tady. Ne, ty, už nech si ty boty, tyjo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět. Já mám taky svůj telefon. Hezky. Oh. Ty krás. Tyjo, to je škoda. Zara. Hezky. Hezky. Ano. No. Ano. 2-0. Rozlišky dolů, 5 lidí nahoru. My zůstáváme. Můžeme třikrát maximálně zůstat a pak jsme moc dobrý a musíme vystřídat. Tyva, dobrá taktika. Ohohohoho. Yes. To je mokrý jenom, to je mokrý, to je v pohodě. Hezky. Dobrý. Můžu? Jo. Hezky. 1-0. Můžu? Pomoz si. Můžu, Sergi? Hned? Můžu? Ty kraso, dobře. Já jsem myslel, že budeš mít. Dobře. Yes, 3, strike. GG týme. 10 lidí. To si fakt nemyslím. Já myslím, že ze mnou bude jednodušší. Aloo!
Skills Elka, tyjo, gratulace, tyjo. Snad se ti bude líbit. Děkuji. Prosím, zase vyklidí hřiště, uděláme pětky. A jedna pětka už tam je. A tady už máme taky dobrý, vy už jste tak dobrý, tak zbytek ze hřiště a jedem, tyjo. Hezky. Dva, jedna, konec. Ty krása. Ne, fakt děkuju, děkuju, moc si toho vážím. Jo. Čau, čau, ahoj, ahoj, čau. Počkej, to je 4 a tady je 5, super. Balón, tyve, mám všechno, tyve, jsem překvapený. To je skvělá komunita. Jo, tam vidím, že už odcházejí. Já bych chtěl ještě takhle nakonec všeho říct, že moc krát vám děkuju, že jste dorazili. Moc si toho fakt vážím. Přeju vám hodně štěstí do vašich sezon. Ať se vám daří, ať dáváte góly, žádný nedostáváte a ať máte co nejvíc bodů. No. Takže, a žádný zranění teda. Takže moc krát vám děkuju teda. No a to je pro dnešek všechno. Já vám děkuju všem, kteří se tady osobně zastavili. Moc rád jsem vás poznal, moc rád jsem viděl a moc rád jsem si s váma hlavně zahrál. A vy ostatní, pokud byste někdy chtěli dorazit, tak v popisku videa najdete Instagram separátní, kam dávám všechny tady ty informace trošku víc dopředu. Zároveň tam najdete i moji novou kolekci. Momentálně dávám nějaký výprodej, takže pokud se vám líbí, tak si můžete koupit. A já vám přeju všechno nejlepší do nového roku, co nejméně zranění a vidíme se třeba někdy příště i osobně. Tak zatím ahoj. 3, 2, 1. Jo!